multar. Tady nás mamu neuvidí, odpočineme si tady. Co to pořád píšeš, Petře? No přece deník naší cesty. Píšu tam všechno, co jsme viděli a prožili. No tak nám kousek přečti. Tak dobře, poslouchejte. Jednoho dne se naše parta kluků rozhodla, že podnikneme dobrodružnou výpravu do pravěku. Byli jsme 4 kluci. Jenda, já Petr, Toník a nejmladší Jirka. Za naší vesnicí se nachází velké jeskyně a tam jsme zašli s naší výpravou. Prožili jsme neuvěřitelná dobrodružství. Cesta jeskyněmi byla dlouhá a když jsme konečně našli cestu ven, spatřili jsme nedozírný oceán plný neznámých živočichů a řas. Byli jsme miliony let zpátky v prvohorách. Jak jsme šli, krajina se postupně měnila v močály. Obrovské přesličky a plavuně poskytovali úkryt převelikému obřímu hmyzu. A pak jsme se ocitli v druhohrách, éře obrovských plazů. Toto období ovládli dinosauři. Byli jsme proti ním doslova jako mravenci. Pak jsme prozkoumali třetí hory, éru savců a ptáků. Tito živočichové se už podobali těm dnešním. Kluci, vidíte tu sopku? A pod nimi je osada pravěkých lidí. Musíme se tam jít podívat a osadu prozkoumat. Jasně, jasně. Naše osada Jestřábu se rozkládá na úpatí Černé hory. Abychom si nerozněvali boha hory, obětujeme mu z každého lovu část úlovku. Teď už nás ale dlouho trápí hlad. Muži se každý den vrací z lovu s prázdnýma rukama. Proto náš šamán zrzavý lišák s celým kmenem prosí boha Černé hory, aby našim mužům dopřál na dnešním lovu bohatý úlovek. Tady více kamarádů a potom chyťte mamuta a udobříte si boha Černé hory. Vážíme to. Vzýváme vaši nabídku. Rozvažte a vydáme se společně na lov. Na mamuta! Na mamuta! Let's go.
co tam dali? Všechny děti, kteří s námi chtějí lovit mamuta, půjdou sem za mnou na parket. Rozdělíme se na tři skupiny, jak jsme zvykli. Nejmladší děti, předškoláci, půjdou tady do řady a